Čaute. Haha. No, čau. Půjdeš dneska ven? Já? Asi. Až natočím to video, na tak asi půjdu. Ti napíšu. No, takže v tomto videu jsem vám chtěl jenom prostě ukázat takový videjko, co jsem udělal, když jsem šel do krámu. A jo, že tady to je. Čau! Takže vítám vám u mojeho 4. vlogu, protože v minulém vlogu jsem vám ukázal Anglii. Teďka jsem zase venku, ale teď už vám to Anglii nemusím ukazovat, protože už víte, jak to vypadá. Jdu do toho samého krámu, ale teď do toho krámu půjdeme. Takže to bude ještě větší sranda. No, takže jsem tady s mojí ségrou a jdeme do proprášek. Napraný. To bude prostě pecka, úplně nádherný. Víš co, ale jako jo, musím chodit do krámu, protože jinak by jsem byl tlustý až moc. Jako neříkám, že jsem tlustý, ale jako že jsem tlustý, ne, víš co. Co? To je jedno. Takže furt takhle chodíme. Za chvíli jsme tam. Jo. A kdyby něco, tak... Tohle je jolo. A jo. Takže tady vidíte barákama, jak takhle se procházíme. A tady je další auto, anglický. Z toho taky můžete být, teď budete frajer, protože jste viděli anglický auto. Jo. To je pravda. No. A možná, že uvidíte anglický autobus. Který je úplně to samý jako český autobus, ale nějaký ty autobusy jsou dva dvoupatrový, takže ty jsou trochu zajímavější. Ale tam, kde bydlím, tak tam nejezdí. Nevím proč, protože to tady malý. Ne, nic jsem neřekl. Jdeme. Přes slunici jdeme pomalu. Takže je tu ten autobus, jak jste chtěli. Je tamhle. Jestli ho vidíte. Jdeme už ty svůčíkat. Tak jo. Tady je. Do toho krámu ještě nejdeme. Jdeme do toho dalšího. Protože ten další krám je o trochu větší. A lepší. A je žlutý. A je žlutý. A je levnější! Co je český plus? Ha, ha, ha. Tady není ten koníček. Oni ho zabili. CCTV, aha. Černobílej koníček. Ne, žádný létání. Tak to jo. Ty jo, tady asi musel být Superman. Superman, tak jo. Ale auto anglický. Čau! No. Teď jdeme do Anglie. Takže jdeme dovnitř. Jsme vevnitř. Tady vidíte hezký časopisy. Pití. Jsou anglický. Samozřejmě. Kde jsou? Prášky na praní. No tady jsou, ale taky vezmeme. Ne, tohle ne. Tady se máma furt bere. Kolik stojí? 2,49. Mám 2 libry. Jo, mám dobrý. Vezmeme surf. Ne. Jaké máš číslo? Co?
Co tam fanoušku? Jaký máte číslo? Aha. Halo? Jo. Dobře. Zase mi kámo. Čau. Jo, dej mi odběr. A like. A koment. A like. A koment. Jo, čau. Hi. Jo, takže jdete se mnou? Já jen sice malý, ale vyjedu se do toho jen dva. Takže jdeme? Vypni. Cegra! Praha. Takže jsme tady. A... dobrá pasovka. Jo, a teďka natáčím s telefonem, takže proto to je takový čistý. Cože? No tak předtím jsem natáčil kamerou, ne? Tam je kluk, tam je motorka, tam je auto, tam je barák. Tam je koloběžka, tam je kolo. No. A jinak, jo, takže to byl takovej trip do krámu v Manchesteru. A na Gortoně. Na Gortoně, teda nevím, oni nevidí, co je Gorton. Gorton je tam, kde bydlím. A jo, takže víte co, už to znáte. Dejte like, koment, odběr. Žádné dislikey tam nechci vidět a buďte nejlepší, jako jste, buďte prostě dobrý, jako jste, čau. Čau. Jo, takže to je všechno, dejte like, jestli se vám to líbilo, no víte to, už to znáte, koment, odběr, žádné dislikey, než jste slyšeli a jo, takže...